Jmenuji se Petra Černá, 6 let se snažím pomáhat kočičkám nemocným, handicapovaným a vyplat koťátka, která jsou bez maminky. Já jsem onemocněla po posledním porodu před 14 lety. Mám svalovou dystonii. Právě proto si myslím, že tady jsem hodně platná, že jsem v invalidním důchodu, že můžu ten čas smysluplně věnovat nějaké činnosti. Před 6 lety jsem si adoptovala Honzíka, to je kocourek, který má handicapované zadní nožičky. V tu dobu jsem sledovala útulky a zjistila jsem vlastně, že se stále hledají dočasné péče pro malinkatý koťátka, tak jsem se rozhodla to zkusit. Začátky byly náročné. Miminka, novorozený koťátek, měli třeba 80 gramů, někdy i méně. Je to ve dne v noci vlastně krmení po 2 hodinách. Většina z těch koťátek jsou nemocná. Moje domácí depozitum Mléčný krok spadá pod projekt HOPE. To nás zaštiťuje finančně, především veterinární péči. Od nás pak odchází kočičky do adopce, do rodin. Letos přišlo 57 kočiček a 34 kočiček se zachránilo a jsou u adoptivních rodičů. Už jde na veterinu, jdeme zkontrolovat bouličku. Kdo chce pomáhat zvířátkům, tak přesto, že je zaštítěný nějakým spolkem, tak musí počítat s tím, že investuje i sám. Asi je to láska k těm miminům a i k těm starším kočičkám. Asi je to láska, prostě dělám to ráda. Paní Černou znám 5 roků, když k nám začala jezdit se svým prvotínkovým projektem Mléčný krok. Brala vše na svý bedra a věnovala tomu neuvěřitelné množství času. Jednoznačně si myslím, že bez její pomoci by kočky, koťata neměly šanci. No co ty potřebuješ, malinko? Myslím si, že za tu dobu, co se starám o ty kočičky, že do těch 200 kočiček tady s náma bydlelo. Ne všechny se povedlo zachránit. Já si na mamce vážím nejvíce toho, že i když není na tom zdravotně dobře, tak i přesto zvládá spoustu věcí, myslí na ostatní. S mamkou jsme jeden velký tým a navzájem se doplňujeme. Já mám adoptivní rodiče, dostala jsem dar. Dar života, dar péče a to, co jsem vlastně získala, to, co jsem jakoby zdědila po svých adoptivních rodičích, tak jsem poslala dál. Mám 4 děti, 3 biologický a 1 Elišku, kterou jsem si před 28 lety adoptovala. Eliška je zdravotně postižená. Asi cítím k těm opuštěným a zvířátkům a i lidem, dětem, cítím trochu víc. No. Ahoj! Thank you.